Pražská tělovýchovná jednota Orion hostila ve dnech 3. a 4. října mistrovství České republiky v paravoltiži. Vypsáno bylo celkem 9 soutěžních kategorií a na mistrovské medaile si někteří účastníci sáhli úplně poprvé. Nejvyšší průměrnou známkou napříč všemi kategoriemi se mohly pochlubit Marcela Mikelová a Hana Šimečková z tělovýchovné jezdecké jednoty Laky Drásov, které tak sklisnou valiskou vyhrály soutěž dvojic. Známka měla hodnotu 8,72 tisícin bodů. Nejlepší skupinou letošního šampionátu je jezdecký klub Fany Hostinice. Její členové závodili s Besinou a vyjeli si hodnocení 8,4 bodů. Já bych řekla, že se nám povedla hodně volna, i když hodně času na trénování nebylo, ale hlavně nám pomohlo to, že jsme si navzájem věřili a řekli jsme si, že ať to dopadne, jak to dopadne, jako bude to spolutýmová práce a vyšlo to. Tady ta sezóna byla díky covidu, bohužel jako bylo málo závodů, ale furt jsem věřil, že aspoň ta bedna bude letos a vyšlo to. Dalším mistrem republiky pro rok 2020 je Sebastian Lodin z jezdeckého klubu Voltiž Trojan, jenž závodil s Barborkou. Prvenství si připsal v soutěži jezdců s tělesným postižením prvního stupně. Během koronavirové sezóny jsem nejvíc trénoval volnou, s kterým mám taky hrozně radost, že jsem konečně tam dal stojky a ty stoje, které mi dělaly problémy. Bylo to super a hrozně jsem se tady užil. V kategorii jezdců s tělesným postižením druhého stupně vyhrála Marcela Mikelová na valisce. Startovala v barvách tělovýchovné jezdecké jednoty Laky Drásov. Marcelce se určitě tady nejvíc líbili koníci na závodech a určitě sledování konkurence, jak jsme se sešli s ostatními týmy, viděli jsme všechny ostatní. Zlato v soutěži pro sportovce s mentálním postižením prvního stupně vybojovala Daniela Víderová na klisně Barborce z jezdeckého klubu Voltiž Trojan. Já jsem spokojená hlavně z té skupiny, protože to bylo fakt super. Titul ze soutěže mentálně postižených jezdců druhého stupně si odvezla Tereza Huňhová z Epony Brno, která cvičila s Besinou. Vypsaná byla také kategorie pro paravoltižéry s lehkým psychickým postižením. Tu ovládla drásovská Hana Šimečková s valiskou. Já nevím, co mám říct, jsem úplně nadšená, šťastná a nemůžu tam uvěřit. A mezi jezdci zařazenými do kategorie LPT, tedy s lehkým tělesným postižením, byla nejlepší Eliška Čejková s šibalem. Hájila barvy jezdeckého klubu Počin. Stejný klub a stejný kůň je pak zapsaný také u mistryně v soutěži jezdců se zdravotním omezením. Tou se stala Veronika Marečková. Jsem velice spokojená, tohle jsem vůbec nečekala a jsem ráda za první místo.